Vsetín se potýká s úbytkem obyvatel. Spousta lidí si stěžuje, že na Vsetíně chcípl pes. Piráti by proto chtěli postavit nové byty na Vsetíně. Máme proto vytipované lokality, brownfieldy a proluky v centru města. Když se řekne Piráti, spousta lidí si vybaví transparentnost. Transparentnosti myslíme například otevřená výběrová řízení, kdy chceme, aby se do vedení firem, zejména městských, dostali odborníci a ne kamarádi politiků. My jako Piráti chceme posunout Zlín do 21. století. Chceme, aby ve Zlíně vznikaly plochy s daleko větší bezplatnou Wi-Fi-nou a chceme vytvořit moderní aplikace, které pomůžou běžným občanům v normálních starostech. Jestli se Piráti dostanou na radnice, tak chceme za jedny peníze vyvinout jednu mobilní aplikaci, která by zjednodušila komunikaci mezi občanem a úřadem. Mám to si roviny. Pirátské si vezmu. Já jako stavař mám nejbliž ke stavebnictví a k dopravě, takže bych chtěl dostat nákladní dopravu z centra města. Piráti chtějí, aby Zlín byl město na celý život, proto by tady mělo vzniknout kvalitní infrastruktura dopravní a měli bychom hlavně zrekonstruovat autobusové nádraží a vlakové nádraží. Tady v parku za mnou bychom rádi postavili přírodní amfiteátr, který by mohl sloužit pro pořádání kulturních akcí. Letní kino by se tam mohlo promítat. Vsetín by konečně mohl pořádně ožít. Chceme Zlín, ve kterém bude radost žít.